Sakra, kde on je ten Zelí? On říkal, že jedeme do Chorvatska a on tady není. Kde on je? Omlouvám se za Švanciho, on to naprosto nepochopil, je to vidlák z Brna, třeba ho na cestě do Chorvatska někdo z Prahy, až pojede kolem Brna, nabere. My víme, že to nebylo do Chorvatska, ale na Chorvatsko, chystáme se na Chorvaty, chceme je porazit, potřebujeme, prohráli jsme se Španělama. Takže já očekávám, že to bude daleko bojovnější výkon a hodnotnější směrem dopředu. Čekám, že dáme určitě branku a remíza je pro nás málo, takže já to vidím 1-0.